předchozích třech videích jsme se společně věnovali takzvanému monohybridismu, tedy sledovali jsme jeden znak a jeho křížení podle vztahů, který mezi těmi alelami panuje. A v tomto videu my se podíváme společně na takzvaný dihybridismus, to znamená, budeme sledovat dva znaky s úplnou dominancí, to tady mohu dopsat, že to bude úplná dominance. A budeme sledovat, jak se to mění. Samozřejmě, čím víc alelových párů my budeme mezi sebou kombinovat, tím složitější budou kombinační čtverce a matematický aparát, který k tomu budeme potřebovat. Nicméně pro ten základní kurz nám stačí vlastně vidět, co ty alely představují a jakým způsobem se budou křížit. Platí tady pořád Mendelovy zákony, já už jsem ho tady připravil, a budeme řešit takový ten typický mendelistický příklad, kdy u hrachu určuje gen A tvar semene, to znamená dominantní jsou kulatá semena, recesivní svraštělá, a gen B určuje jejich barvu, kdy dominantní je žlutá, recesivní zelená. Jaké potom z toho můžeme očekávat při křížení homozygotního kulatého žlutého se svraštělým zeleným? Genotypově kulatý žlutý homozygotní má vlastně dvojnásobný genotyp, dvě dominantní Ačka, dvě dominantní Bčka, je to takzvaný dvojnásobný homozygot, dominantní, a druhý je dvojnásobně recesivní homozygot, to znamená má alely malé. Tak, stejně tak jako v tom příkladě monohybridismu, my tady musíme vytvářet gamety. A protože sledujeme dva znaky, tak do každé gamety vždycky putují poloviny z obou těch znaků. Takže jeden typ gamety už tady máme napsaný. Já si to určuju, pokud to řeším tak, že si vezmu první alelu prvního alelového páru a zkombinuji vždycky s oběma alelami druhého páru. To znamená, tady mi vznikají 25% AB, 25% AB. Pak vezmu druhou a zase tu druhou alelu zkombinuji s oběma alelami toho druhého páru. Tady vidíte, proto to tady i bylo předepsáno, že gamety, které tenhle jedinec poskytuje, tak všechny ty gamety budou mít tuhletu kombinaci. Tady jiná možná matematická kombinace není. A zase tady v tomhle případě je kombinace první s první, první s druhou, druhá s první, druhá s druhou. A zase by tady bylo 100% těchto gamet. Protože ta gameta nese vždycky jednu alelu z jednoho páru, druhou alelu z druhého páru. Abychom to nemuseli tady řešit, tak nám pomůže Mendelův zákon o uniformitě hybridů první generace. My víme, že křížíme-li dominantního recesivního homozygota, všichni potomci jsou ve sledovaném znaku stejní, heterozygoti, a to platí i pro dvojnásobné dominantní a dvojnásobné recesivní homozygoty. Při křížení tady tom nám vyjde první filiální generace taková, že 100% potomků budou heterozygoti pro oba znaky, a v důsledku toho budou všichni stejní, protože mají dominantní alelu A pro kulatá semena a dominantní alelu B pro žlutou barvu semen. Takže 100% potomků bude kulatých žlutých. A nemusím tady řešit žádné složitosti. Zajímavé bude, když půjdeme do druhé filiální generace, a tam už je vlastně ta kombinatorika zjišťování těch gamet trošičku zajímavější, protože když mám heterozygoty, tak tady mi nastanou všechny možné kombinace. Protože jsou oba dva jedinci heterozygoti, tak to je pro oba dva stejné, ale zase tady používám to pravidlo první alelu s druhou. Tak. Takže gamety, které mi vzniknou, tak čtvrtina gamet bude mít dvě dominantní alely. Čtvrtina gamet bude mít dominantní Ačko, recesivní Bčko. Čtvrtina recesivní Ačko, dominantní Bčko.
a poslední bude mít obě dvě recesivní. Stejně tak to bude mít tenhle jedinec. Zase musím tady využít kombinačního čtverce, kdy si tady napíšu do řádku gamety jednoho jedince a do sloupce gamety druhého jedince. Tak. A zase tady platí, že budu kombinovat vždycky tady a tak dále. Tak, já to tady napíšu společně s vámi, abyste viděli, jak to bude vypadat. Snad to vydržím já i moje myš. Takže první šestnáctina potomků dostane obě dvě dominantní, v prvním znaku obě dvě dominantní, v druhém znaku. Tady v tomhle případě dominantní Bčko recesivní. A takhle budeme kombinovat dál a dál. Tady zase A velký dvakrát, jedno velký Bčko, jedno malý Bčko. A B A malý. Když je to správně, když tak. Vám, že neudělám chybu, ono je to dost otravné. Ne, tak. Dvě malý Ačka. Dvě velký Dčka. Dvě malý Ačka. Tak, a blížíme se do finále. Pardon, už mi ujela ruka. Tak. Co si to zrychlete, než já to dopíšu. Tak. Finále, dvě recesivní. Tak. No a máme tady vlastně finální kombinační čtverec pro dihybridismus a pro druhou filiální generaci. Kdy tedy křížíme mezi sebou dva heterozygoty. Jak si můžete všimnout, tak najdeme tady určité vztahy. Nikdo po vás nebude chtít, abyste znali genotypový štěpný poměr, protože genotypový štěpný poměr je 1 ku 2 ku 1 ku 2 ku 4 ku 2 ku 1 ku 2 ku 1. Tohle většinou nikoho nezajímá, i když dá se to odvodit. Nás zajímá ale fenotypový štěpný poměr. My to tady nebudeme nějak dělat, ale budeme asi tady vlastně do toho kombinačního čtverce psát ty jednotlivé vzhledy, ty fenotypy nás zajímají spíš než ten genotyp. Tak, tady tenhle ten jedinec má dominantní alelu pro oba dva znaky, takže bude kulatý a žlutý. Víte co, já tam budu dělat jenom tečky. Nebo si to zvýrazníme, ale zvýrazníme si kulatý, žlutý, tak kulatý, žlutý si zvýrazníme, že tady tenhle ten bude kulatý, žlutý. Tenhle ten zase. Jedna dominantní alela úplně stačí pro to, aby byl kulatý, a jedna dominantní alela stačí k tomu, aby byl žlutý. Když se podíváte, tak všichni tady v tomto řádku budou kulatý, žlutý. Stejně tak všichni kulatí žlutí budou tady v tomhletom sloupečku. Protože mají aspoň jednu dominantní alelu. No a ještě nám tady chybí
tihleti, kteří taky budou kulatí a žlutí, protože všichni mají v obou znacích alespoň jednu dominantní alelu. Vznikne nám tady takhle trojúhelník těch 9 kulatých a žlutých potomků. To znamená, 9 z 16 potomků bude mít pravděpodobně kulatý žlutý fenotyp. Tak, podíváme se na další. Si vezmeme tady zelenou barvu a budeme hledat kulaté zelené. Kulatí zelení musí mít alespoň jednu dominantní alelu A a 2 recesivní alely B. Takových případů tady moc nenajdeme. Tady tenhle ten má 2 dominantní alely A, takže je kulatý, a recesivní Bčka, takže je zelený. Tady tenhle ten je na tom stejně. Jednu dominantní alelu A, 2 recesivní Bčka a třetí je tady. Takže zase tady máme takovýhle trojúhelník, víceméně, který je kulatý zelený. A to vždycky, když zachováte to zapisování, pomocí toho kombinačního čtvrtce, tak je vždycky najdete tady. A zase budou 3. V tomto případě vidíte, že jsme našli 3. Tak, jdeme dál. Já teď vezmu modrou, omlouvám se. Pak máme svrasklé žluté. Tak, svrasklé žluté musí mít 2 recesivní alely A a alespoň 1 Bčko. Kdy jsou tady tyhle ty, protože ono už nám to tam moc nezbývá. A jsou zase 3. No a poslední, to už nechám bílé, jsou zvrasklé zelené. A to jsou ti jediní, kteří nám vlastně kopírují tu úplně první rodičovskou generaci, kteří mají pouze dvě recesivní, ale jsou tedy dvojnásobně recesivní homozygoty. Tak v tomto případě, když zachováte tohleto zapisování, a je to důležitý, protože ty dihybridismy jsou potom důležité třeba pro takzvané genové interakce, kterým se možná budeme věnovat ve čtvrťáku, tak vám vždycky vyjdou fenotypové poměry 9:3:3:1. Ono se to dá zapsat trošičku zjednodušeně tak. Se omlouvám, já si tady vezmu pero. Černé. Že u kulatého žlutého potřebuju, aby měl jednu dominantní alelu A a nezajímá mě, co je na druhém místě. Platí tady úplná dominance. A druhou alelu dominantní B. A zase je mi jedno, jaká bude ta druhá alela. Že 9 jedinců má takovýhle zjednodušený genotyp. Stačí mi jedna dominantní u prvního znaku a jedna dominantní u druhého znaku. Kulaté zelené, ty jsou 3 a tam potřebuju alespoň jednu dominantní v prvním znaku a obě 2 druhého znaku jsou recesivní. 3 toho druhého, tam potřebuju obě recesivní. Tyto a druhý alespoň jedno Bčko. No a ten poslední, tam je to jednoduchý, tam jsou to prostě obě 2 alely recesivní. No teď, jaký to má pro nás význam. My jsme tady vlastně v těchto dvou případech získali novou kombinaci znaků, takzvané šlechtitelské novinky, protože my tady máme najednou kulatý zelený hrách a svrasklý žlutý. Když budeme uvažovat, že ty znaky potřebujeme různě kombinovat pro to, abychom získali třeba nějakou atraktivní zeleninu, tak právě tady provádíme tyto cílené šlechtění, abychom získali nějaké nové varianty. To znamená kombinace barvy, tvaru, velikosti nebo čehokoliv, chuti a tak dále. A to dělají třeba šlechtitelé právě proto, aby získali nové znaky a nové výhodné znaky. Takže tady šlechtitelské novinky a základní pohled na dihybridismus.